Zdarec lidi, dneska si zahrajeme tady tu challenge, Champion Challenge. Je to o nějaký, kámo, asi spray, je to takový not good, ale je tady hromada star dropů, takže to bude takový trošičku opening. Díval jsem se, že první mapa je tady tahle, což je super, kámo, Bounty mám mega rád, Bounty, Knockout mám mega rád, takže doufám, že se poštěstí a budu mít dobrý tým. Jdeme hnedka takhle na nějaký nástřely, kámo. OK, protože ta Lilina, kámo, tam stojí, jak kdyby čekala ty kokos, nevím na co. Kámo, what the fuck, co to je, vole, když se hrají s randomama, tak to je jakoby, ten má, že absolutně nice, pěkně dynamike. Ale podle to utaháme, že vůbec nezajímá, že jedna Lilina, kámo, nelilinuje. Hele, to ustřelím já, podle, OK, kámo, co to byl za aim? Nice, dobré. A dynamike, chlape, já bych to asi možná, nevím, jestli chci vejstovat účko, ono, OK, nice, on to zničil za mě, tak dobrý, přesně to jsem chtěl udělat, pojďme, bum, teďka tadyk, a hop, finta, bang, bohužel no, chlapáku, někdo tady bude otvírat star dropu a někdo ne. No kámo, co to bylo, jako zaplej ty vole, kámo, co to je, proč tam chodí, já to nechápu, kámo, ona chce jako načítat tou, pojďme to, ale, škoda. Počkej, ona někoho chytla do toho, ne, nechytla vlastně, ona nechodí, ona chodí gadgetem. Jsem se zhaluzil, kam, ale počkej, ten je hrozně low. OK, 1v2, chlapci, co, vyjde to. Hop, OK, to jsem chtěl vystřelit ještě jednou, bohužel. Ale musíme tady, OK, a tady. OK, škoda, že jsem to víc nezamířil, každopádně jsme tady safe, protože to je ten iron block, který se nedá zničit. Ale budeme zkusit píkování, nice, pěkně, let's go, kámo. Easy business, první star dropa, ukaž co dropne. Já teda nevím, jestli je to potom na dokoupení dalších životů, nebo jestli prostě umřeš, OK, pek. Jestli umřeš a ADS Gradius jdeš pryč, to nevím, to vám neřeknu. Kámo, máme takový hrozně na blízko, no, postavy, já úplně toho nejsem fanoušek, já bych tady radši chtěl něco na dálku. Nebo třeba tyka, kámo, víš, něco, co tady bude, jo, fakt jako hryzat přes tu zdi. Ale Bibina, kámo, to je hrozně hápek. Na druhou stranu je dobrý, že je tady máme, protože oni mají asi větší damage, ta Edgara, než ta Bibina. Můžeme ji tak nějak společně uhryzat a nebude mě tolik ohrožovat, protože, kámo, já do ní musím vystřelit. Proč, kámo, tak počkej, tu chci chytit, pojď, nice, kámo, chytl jsem ju. OK, on tam někoho zabil, ta Edgara, nebo ten Edgar, někdo mi psal do komentářů, že to není holka, ale on, ale jakoby asi vím, ale furt říkám ten Edgar. Každopádně, kámo, OK, tady je ta Piperina. Tu už uhryzáme úplně easy business, kámo. Nice, pěkně. První kolo win. Jestli to takhle půjde dál, tak to bude dobrý. Hodně v klidu. OK, zpátky. Musíme se trošičku držet distance. Teďka tu Piperku, kámo, bych chtěl asi nějak tak chytit, ale toho dynamika jsem nechci pouštět, protože ještě nemám gadget na charge nutej. OK, bylo to dynamik za tu. Dynamik za Edgara. Ale tady nějak zachránit chlapce, ať úplně, OK, bacha bublina. Tu Piperku bych chtěl nějak tak zkusit tam ustřílet. OK, bacha, Piper má nabitou, třeba to vyjde, nice, kámo, to mohla jako uskočit pryč, bylo to taková halus. A tady už bych řekl, že je to W. Nice, kámo, je to tak, pěkně. Tak co padne teď, káuši? Bum. Rare, no. Hele, mají tyka, to bude nepříjemný tady. My máme dynamika, který nemá takový range. OK, já už jsem se lekl, že umřel někdo a to umřel ten klon, kámo, ještě že, počkej, tyk je dead, nice, pěkně. A tady už bychom to mohli tak nějak opatrně zastřelit všechno. Nice, pojď. OK, no, dobrý. Nice, první kolo, kámo, vypadá to, že přejíždíme úplně extrém, takže bych řekl, že knockouty vyšly úplně luxusně, bez jediného lůzu, jestli to nezakřiknu teďka. Mám v plánu to dodgenout gadgetem toho Gina. Počkej, teďka bych chtěl, no dobrý, to nemá range, to je v klidu. To jsem znamená, že v předstihu chlapé spočítal. Já bych tam chtěl trošičku takhle na agresivního týpečka, OK, škoda, ale to vyjde, kámo. No, nice. Bacha na tu hlavu, no, tak... Bacha na tu hlavu, no. Dobré, to už je tohle v klidu, kámo. Double kill. Boom. Nice, pěkně, hoši. Well played. Zatím mám štěstí, musím říct, na tým. Až na tu jednu Lilinu, ale fakt jako zatím mám štěstí na tým brutální. Tak hoši, opening. OK, kámo, legendary.
To ti drbe na hlavu, kámo, jsem nečekal, no, to upřímně. Hej, ale co bych chtěl? PowerPointy, abych si potom vylepšil kaze. Tak pojď PowerPointy. OK, skin na Lu s Mikem, not bad, ale PowerPointy to nejsou. Máme tady další mapu, další herní mod. A na Haze Dochu bych chtěl asi klidně toho Broka taky zkusit. Já vím, že jsou tady lepší postavy, třeba Chuck nebo takhle, ale já spolíhám na to, že to budeme mít v týmu. Tak, no chlapci, tak to přesně úplně takhle být nemělo. Ale jako upřímně nemáme špatný tým, kámo, Colt a takhle to taky budou posílat do nesmyslu. Tady je blbá teďka jenom ta Jessina, OK, dám kill, ale pošleme tam něco na jejich safeos. Bacha na toho týpečka tady, na toho, no, vlakáča, Čaka. Musíme chodit tak nějak mimo tu jeho kolejnici, jasný, no, že pojede. A už to tady má, no, to je GG, chlapci, tohle nevím úplně, jestli ještě tam teďka ta tureta, ale jakoby, teď pojede zase Čak, kámo. OK, jumpuju. Pome, OK. Ne, nic takovýho, počkej, vyjde to prosím všechno, no. Kamo, ale kdyby tam nebyl ten Chuck, tak už je úplně easy win, víš co. Ale on byl low, já jsem si všiml, že on je hrozně low, ten Chuck. Tady už mají hypery, chlapci. Tam vidím Jessinu, kámo, ten Chuck je nepříjemný, já musím hrát Chucka, hoši, tady. Nice, kámo, oni Chucka nemají, oni mají tady toho Daryla, no, ten taky dokáže rozdávat bomby, takže na toho Daryla trošku bacha. Každopádně já tam hnedka půjdu dozadu, jim to hodit na safe první, takhle jedničku. Musím natáhnout kolejnici, to je úplně, že first, co musím udělat. No a ten už, bro už je naštvaný. Tak, třetí, no a teďka na něho ale bacha, chlapci, on totiž rozdává nesmysly, kámo. Doufám, že jsem, jo dobrý, hodil jsem to dobře, kámo, to bylo úplně na krajičku. A teďka ještě někým proletět, přesně tak, a hnedka jdeme zpátky. Hop, a ještě tebou proletět, ideálně, bohužel. Jako Chuck je tady broken, kámo, necháme se trošku dohylovat, musíme to hrát tady trochu chytře, OK. Chlapci, do kolejnice se nelozí. No, nice. Zase trošku healing, až tady někoho uvidíme, že přesto půjde. Jo, hele, teď tam střel Colt, tak yes, kámo, yes, pojď ještě zpátky. Nahaj, Zoši, healujeme. OK, kámo, to je hrozně broken tohle. No, bacha na Crowa. Teďka ho hitnout, ideálně, no, škoda, ale dobrý, hele. Asi bych tady chvilku byl, chilloval bych tady a teďka, ještě nice pěkně, kámo, ještě jsem chtěl dát ultinu, ale nice, vyšlo to takhle. Klajmujeme čtvrtý drop, pojď zase legendary, bohužel. Takový štěstí bych asi úplně nemohl mít. Oni mají taky Chucka, no, to je blbé. Nebo jakoby, třeba budu lepší Chuck, že jo, to je jasný. OK, kokos. Pojď, ta první na ten safe je nejdůležitější a teďka už to jde. Teď se trošičku, OK, bachátně nic se nehitne tady úplně zbytečně. Tady si rychlejš voněj ho nabít, tím, že ho hitnu. No a chlapák už to má natáhlý, ale hoši, to není dobrý. Bacha na toho Chucka, no. Hele, jdeme. OK, Chucka jsme sundali a jdeme hnedka zpátky. Aby jsme tady trošičku pořešili toho Ricka, jestli se nám to povede. On ten Chuck teda je jako extrém špatný na aim, kámo. Ono to je takovej, OK, pojď. OK, škoda, že mě zabil ten Crow, kámo, no. Ej, ale jako nevyhráváme, no, chlapci, je to špatný. Pojď toho Crowa, musíme Crowa, OK, kašlem na Crowa, on ho nějak vyřeší. Pome, OK, kámo, to je fakt broken, toto je fakt broken, jako. To se omlouvám, ale toto je jako moc, no. Hele, dohýlujeme se, oni se podle mě spawnou znova, OK, teď jsme se chytli s Chuckem, ale dobrý. OK, hitujeme a jdeme zpátky na Chucka. Zkusíme tady chvilku hitovat, OK, ale dobrý, kámo. Mají o 1% míň, hej, kámo, teď to tam hrozně naložil. Ten El Primo, to ti drbe. Pome a jedeme. Na výlet, chlapci. A zpátky. OK. Ne, my máme 13%, kámo. Však jsme úplně vyhrávali, já jsem se vůbec nedíval na... OK, kámo, já jsem se vůbec nedíval na procenta. Teď jsem tam Chucka nezahlídl. Nice, kámo, nezahlídl jsem ho tam a je to tak. Takže toto by nemusel být problém, teoreticky. Já myslím, že ono je lepší to tahat od mýho spawnu, ale já úplně nevím, jestli bych to vypočítal dobře. OK, tady je Edgara, kámo. Edgara do Edgarovala. Dobrý, kámo, mají zatím... OK, bacha na toho Colta, no, ten může být nepříjemný. Ale nic, jdeme, oši. No, pome, utečem tomu, nice, OK, dobrý, Colt dead. No, teďka ještě ideálně i tebe vzít, nice.
Kámo, mě teďka vypadne mic, já jsem si to všiml, až když to edituju, takže sorry, že tady není záznam zvukový, ale je to asi na 30 vteřin jenom. Ještě jedna důležitá věc, za chvilku máme 100 odběratelů, takže budu mega rád, když mi semka hodíš odběr, budu si to mega vážit a i like můžeš hodit, jo, nezapomeň na to, díky moc. Jestli se to díval semka, tak mi napiš 3 do komentáře, ať vidím, že se díváš na celý videa, mega si to vážím a pokračujeme, borci. Tak co, oni mají čaka, no, tak když mají čaka, kam ještě mají tu melodii, no, to je takový kombo, který mě může docela uhryzat. Tak teďka je důležitý, chlapi, prostě my, aby jsme natáhli co nejrychleji školenice, ta poslední byla zhruba tady. Teďka si chceme hitovat ještě od nich něco, ok, čak to taky hází, ok, bacha na čaka, no, drtíme to tam nesmysl. Kámo, nech toho, to nevyjde. Počkej, to mi neříkej, že to byla last, kámo. Ale tak to můžu přehodit na tu jednu. Kámo, prostě nemám to házet od toho, já to neumím natajmovat, ale hele, to je asi jedno docela. Počkej, čaka, bychom mohli přejet, bohužel, čak se vyhnul. OK, tady jdeme pomoct chlapcům trošku a jdeme na čaka dozadu. Počkej, teďka kámo, jestli to budu pomet, double kill, OK, škoda. Ale hoši to, kámo, no, škoda, že jsem to začal házet takhle od tohohle. Kámo, ne, já jsem to pokazil. Kámo, to mi neříkej, že se toto, že se toto stane. Počkej, neptejte se, ale nějak to vyjde, kámo, nice, kámo. Hoši, žádný otázky, na nic neodpovídám, ale vyšlo to, ty vole, takže to bylo dobrý. OK, já jsem říkal, že čaka moc neumím. Epic, no, 200 coinů. Na Brawl Ball, kámo, vím, že to moc nepochopíš, ale hraju Dynamajka. Tady bacha na tohohle týpečka, který má ten dodge. On vlastně má ten hyper, no, může být docela nepříjemný. Sice, kámo, jsem tady zničil, nice, kámo, ty vole, to bylo úplně, že RNG, ale ještě je tam jeden podle mě v křoví, no. Nebo není? Já teďka nevím. No, asi není, kámo, nice, tak jo, tak jdeme dále. To bylo, že úplně, kámo, teďka tam bude spawn. Boom, double kill. Tatara mě chytná asi, ale nedáme full. Bacha na tu šelinu, ona může zahrát taky fintu. Kámo, škoda, že tam mají tady toho typečka, který to dodžuje. OK. Asi zbytečný, ale teďka to tam prorveme, nice. A pojď, dej ho, kámo, dej ho. No, pěkně, kámo, let's go. To je ta moje finta, že já je killuju a on potom někdo z nás to tam musí prostě prorvat. Je tady docela close. OK, nice, stun. Hop. To asi nechytné, no, bohužel, ale dobré, Kenji je dead. Stačí vydržet tu minutu, hele, Kenji do toho vleze, podle mě, no, tak škoda. Za vteřinu máme gadget, to je very good. Stun, nice, kámo. Tatara umí taky jako zahrát, no, ty vole, to je ono, Tatara je nepříjemná. OK, kámo, ne, ty vole. Poslední život, chlapci, Nic, chlapci, bereme Kenjiho taky. Oni Kenjiho teďka nemají, mají kámo Moa a mají tady toho typka, který má obrovský damage na blízko, Chestera. Takže nevím, no, jestli to je úplně W. OK, pod něco si vrátíme, kámo, jdeme pryč, no. Ten Chester mě bude hryzat nesmysly, kámo, ale teďka to je docela blbý, no, chlapci. No, to je blbý. Co máme my? Já jsem se ani nepodíval na naše brawlery. OK, no, takový mid, kámo. OK, budu teď, on mě ví asi, no. Ty vole, Chabr, on mě asi ví, odkopnou to pryč, kámo, to je Elko, no. Tak jo, chlapci, teďka záleží, jestli je to za game, no, tady ten event. Vypadá to, že není. No jasný, bohužel, no, chlapci. Tohle bylo všechno pro tohle video, dostali jsme se úplně mega nízko, chtěl jsem trošku to protáhnout dál, nedá se nic dělat, bohužel tým netýmoval, já jsem to taky párkrát pokazil, nebudu se vymlouvat. Každopádně, jestli se vám tohle video líbilo a chtěli byste víc takovýchhle videí, tak tady hoďte like, budu si toho mega vážit, mějte se hezky, můžete mi dát tady odběr, jo, nezapomeňte na to, mějte se hezky a čus.